kterou jako spolu závoště 20. ledna kresná narozená 10. ledna 2012. První dostojné kručky absolvovala trenéra a patrskou Quintana ve Francii jako 7 letá a byla zákonná kružitě mezi návočkem s potenciálem pro pardubický kroskánky. Začátek kariéry v českém tréninku absolvovala tréninkové centrále na čelu Poškodu. Avšak největší úspěch po ní přivedl až trenér Přeboře Protovský, působící tehdy jako zborový trenér a dostihové stáje, tak dá se bez toho říku jednadu. Orfej Plán se do historie zapsala jako jediná města, která dokázala vyhrát velkou pardubickou třikrát za sebou, a to v letech